Ahoj, zdravím vás všechny. Ahoj za mě. A ať už jste doma v karanténě, nebo dokonce ještě v práci, s rouškou na ústech, tak asi v obou případech tušíte, že současná situace zásadně mění pohled na obchod a na prodej jako takovej. A samozřejmě i na obchod a prodej po skončení, doufejme brzkém skončení karantény a pandémie, kterou teď zažíváme. Ale prodej musí běžet dál. Obchodníci musí fungovat a dostávat zboží a produkty k zákazníkům a firmy musí mít obraty. Takže jak to dělat i v této situaci, aby to bylo efektivní? No a čím můžeme přispět my? My vám můžeme ukázat, jak tu situaci vnímáme teď. Jaký inovace jsme udělali už teď v našich společnostech, jak my vnímáme vývoj po skončení, jestliže skončení této krize, a jaký pohled by teďka měl mít podle nás obchodník nebo majitel firmy? No dál se zaměříme i na to, co vlastně bych já jako obchodník teď měl tunit za dovednosti. Co bych se měl naučit, jak bych se měl vzdělávat, abych měl ty výsledky a abych třeba zaujal i zákazníka bez osobního kontaktu. A co navíc mám třeba změnit i na svých nějaký pracovních aktivitách, když budu dělat z home office. On je obrovský rozdíl, když sedím doma někde sám. A nebo to, když tam je dalších 15 obchodníků, který volají. Takže jak to přizpůsobit, abych ty výsledky měl. No a poslední věc je, na co se zaměřím nějakým vzděláváním, abych se šoupal dál. A pozvali jsme i další odborníky, chtěli jsme pohled i zvenčí. Naše pozvání přijal Libor Zinkajzl. Libor je podnikatel a pomáhá firmám ze strategií. A tím pádem není asi povolenějšího člověka než Libora, který by nám řekl, jak vlastně v době, kdy si můžeme být jistí tím, že si nemůžeme být jistí ničím, máme zaujmout postoj, jak se s tím máme vlastně vypořádat. A co vlastně dělá skutečný lídr v téhle době? A na co se právě musím jako majitel firmy právě teďka zaměřit? Dál se k nám přidá i Tomáš Baránek, což je majitel vydavatelství Melville, který my obchodníci bychom fakt měli dobře znát. A budeme se s ním bavit o tom, jaký knížky by nám v této době fakt neměly chybět, co bychom měli přečíst. Jak se třeba vypořádali i s tou změnou v Melville, jak mění ten trh v rámci prodeje knih, no a jak knihou můžu vlastně pomoct sám sobě, ale i ostatním v týmu. Jsem moc rád, že taky naše pozvání přijal Filip Štys. Jestli existuje člověk, který dokáže být klidný v jakýkoliv panický situaci, tak je to právě Filip. A Filip už je dneska akreditovaný coach a mentor mindfulnessu. A Filip nám ukáže konkrétní techniky, jak si vyčistit hlavu právě teď. Taky celá ta situace na nás má úzkostný dopad a my bychom se měli naučit s tím nějak pracovat a udržet si jasnou mysl v tom pracovním nasazení. A s tím nám Filip bude pomáhat. No a přidá se k nám i Martin Kovalský, což je majitel poradenské společnosti CzechCoolTrade. A s ním se budeme bavit o tom, o co se vlastně jako firma můžete dneska opřít v těch těžkých časech, jaký jsou vlastně finanční nástroje na překonání té celorepublikové karantény a jaký možnosti podpory ještě přijdou. A plus k tomu i, jak vlastně si nastavit spolupráce s nějakýma dodavatelema, odběratelema, partnerskýma firmama, tak, abyste se podpořili v této situaci. No a já si moc přeju, abyste tomu dali prioritu. Abyste se v úterý 17 hodin připojili na náš živý bezplatný webinář, kde se budeme bavit o tomhle zásadním tématu. Protože asi by to mělo mít největší prioritu, kterou byste teďka ve vašem biznesu měli udělat. Schánět další informace, schánět další pohledy, nejenom ten náš webinář. A schánět další inspirace, abyste dokázali dobře přečíst tu současnou situaci, protože budou se rozdávat nové karty, už se rozdávají. A je otázka, kolik trumfů si pozbíráte teď, abyste s tím dokázali hrát a vyhrát v tom dalším období. Přeju si taky, abyste si našli i dostatek času na to, abyste sami dokázali tunit to, co právě teďka děláte, protože jenom čekat, že se to nějak přežene, je podle mě v současné chvíli ta nejhorší možná možnost, kterou bychom mohli udělat. Takže se registrujte u nás na webových stránkách na webinář a pak vám do e-mailu dorazí půl hodiny před začátkem pozvánka s linkem, kde se společně připojíme. Takže se budeme těšit na akci, ať se vám do té doby daří. Mějte se hezky. Ahoj. Mějte se krásně, pozbírejte všechny dotazy a témata, které můžete v našem webináři položit. Těšíme se na vás. Mějte se hezky.